Sledujete reportáž televize Film Pro. Zpravodajství z vašeho regionu. Hala základní školy Čapkova se rozvlnila v rytmu hudby. Před zraky diváků tam vystoupilo přes 700 tanečníků. Poslední březnová sobota ve sportovní hale na Erbenově náměstí patřila milovníkům tance. Dům dětí a mládeže ve spolupráci s městem Klatovy tam uspořádal už druhý ročník taneční soutěže o pohár města Klatovy. Uskutečnili jsme ho proto, protože chceme, aby všechny děti, které mají rádi tanec a pohyb a nejsou organizovaní členové různých tanečních klubů, se mohli této akce zúčastnit. Dáváme šanci všem dětem vlastně Klatovska i z Plzeňského kraje, ale máme tady i děti vlastně z Českých Budějovic, z Prahy, takže jsme rádi, že letošní účast je větší než v loňském roce. Dobré dopoledne vám všem, budu rád, když si to tady dnes opravdu užijete a je mou povinností poděkovat za dobrou spolupráci Domu dětí a mládeže. Přeji vám všem, aby se vám tady líbilo, aby vám tady bylo příjemně a aby ta soutěž, která dneska je pro všechny děti, které jsou neregistrované v tanečních klubech, dopadla krásně. Uskutečnění této akce není jednoduché. My máme totiž v Domě dětí tým, zkušený tým tanečnic pod vedením Simony Bořánkové a Dominiky Horejšové, které jsou hlavní organizátorky. Máme ještě kolem sebe organizační tým lidí, kteří jsou vlastně externí pracovníci a pomáhají a bez sponzorů by se určitě tato taneční soutěž nemohla uskutečnit. Druhého ročníku taneční soutěže o pohár města Klatov se zúčastnilo celkem 33 tanečních skupin. Největší zastoupení měly místní skupiny, ale poprvé k nám také zavítali tanečníci z Karlových Varů, Českých Budějovic a Brandýsu nad Labem. Soutěžilo se v kategorii dance art, show dance, street dance, cheer dance a mažoretky od 4 let. Celkem se představilo 68 choreografií a 723 dětí. Nejvíce obsazenou disciplínou byl show dance. V něm mohli diváci vidět i vystoupení na písně skupiny Queen. Skupiny hodnotila vícečlenná porota složená z odborných tanečníků, základní umělecké školy a domu dětí a mládeže. A to veřejným bodovým systémem. Po každé věkové a taneční kategorii veřejně ukázala čísla s umístěním souboru. Všechny týmy si odvezly účastnické listy a drobné dárky. První tři místa obdržela medaile a první místo i zlatý pohár. Oproti loňskému roku proběhlo také několik organizačních změn. Vyhlašování následovalo vždy po ukončení soutěžní disciplíny. Další novinkou byl připravený fotokoutek. Do propozic byla přidána také seniorská kategorie, která v loňském roce nebyla. Letos se do naší soutěže přihlásilo oproti loňskému více souboru, i přestože v tento termín probíhaly i jiné taneční soutěže. Rádi bychom poděkovali všem organizátorům soutěže, městu Klatovy a také skupinám a vedoucím, kteří se soutěže zúčastnili. Budeme se těšit na další ročník. Pokud vás naše soutěž zaujala, určitě se neváhejte příští rok přihlásit znovu. Veškeré informace naleznete na našich webových stránkách nebo Facebooku. Zpravodajství od Plzně jihu až po Šumavu. Televize bez bulváru, politiky a násilí. Já vravím iba to, že vše ty kradnu, len já čerpám. To je hrozný, co, ale prostě takhle to je. Živé vysílání televize Film Pro naleznete i na internetu. Stačí napsat www.filmpro.cz, klikněte na položku vysílání, vyberte si jednu z možností a již se díváte. Vaše televize Film Pro. Mějte se hezky, Páček Sledáček.